Podzimní část druhé ligy žen uzavřely o víkendu házenkářky Tachovského Slavoje. Na domácí palubovce přivítali Spartak Ústí nad Labem. Cílem Tachovanek bylo samozřejmě plně bodovat, což se také splnilo. Úplně snadno se ale konečná výhra rozhodně nerodila. Takže to bylo vydřený vítězství, jsme samozřejmě za něj rádi, i když jsem si před zápasem teda jsem předpokládal, že vyhráme výrazně. Ale byl to pěkné, já myslím, že pro diváky to bylo velice pěkný, protože bylo to dramatický, rychlý, tvrdý a navíc vždycky, když je vítězný konec, tak je to taková zlatá tečka. Drama to skutečně bylo. Severočešky dokázali odpovědět v podstatě na každou gólovou akci domácího celku. V poločase byl stav nerozhodný 7-7. V úvodních minutách druhého dějství se hostům dokonce podařilo odskočit o dvě branky. Domácí poté zabrali a skóre otočili. Ústí se nevzdalo a opět se dotáhlo na rozdíl jediného gólu. Těsné vedení 18-17 Tachov nakonec v infarktovém závěru uhájil. Obranu jsme hráli výbornou a kombinačně jsme hráli poměrně dobře, protože jsme si připravili spoustu dobrých šancí, ale bohužel jsme neproměňovali a to právě byl ten problém. Tak to bylo teda drama se všem všude, to musím říct, ale já myslím, že jsme si to udělali úplně sami. Jako my jsme měli špatnou koncovku ze začátku, v druhém poločase to teda zlepšilo, ale já si myslím, že největší kamen úrazu právě byl v té koncovce. Ale obranu jsme třeba měli vynikající. Tak já myslím, že u nich se potom taky prokázalo, že se jim zranila hráčka, že neměla na střídání a my jsme pak v druhém poločase zvládli 4x proměnit rychle za sebou a myslím, že to bylo rozhodující. Byl to sice jenom o gol, ale já jsem byl spokojený, protože bylo vidět, že skutečně jdou za vítězstvím a bylo tam spousta tedy samozřejmě chyb technických, ale to se nedá nic dělat, to přináší takový vypjatý utkání. Průběžná tabulka druhé ligy je po podzimní části velmi vyrovnaná. Tachov je sice aktuálně pátý, bodově je na tom ale stejně jako celky na třetím a čtvrtém místě. Myslel jsem si, že budeme šlapat na paty Plzni, zatím jim teda na paty nešlapem, takže to pro mě je určitý zklamání. Je to tam vyrovnaný, myslím si, že jsme zahráli dobře, ale že jsme mohli zahrát teda ještě lépe, že jsme mohli být výš. Musím říct, že jako sezonu bych hodnotila kladně, ale měli jsme tam pár klopitnutí, takže doufám, že v té druhé polovině se to výrazně zlepší. Jarní boje otevřou naše házenkářky v polovině února. O podobě nadcházející zimní přestávky má trenér samozřejmě jasno. Já osobně bych trénoval pořád, ale to oni nebudou chtít, takže budou mít přes Vánoce pauzu po novém roce. Teď ještě pojedeme takový dojezd sezóny a po novém roce začneme s přípravou na jaro, který míváme tradičně silnější než podzim.